uděláme knihu, uděláme autorskou knihu. Já říkám, jakou knihu? Autorskou knihu. Co to je autorská kniha? Nikdy jsem to nevěděl. Teď to držím v ruce a vím, že to je autorská kniha. No a... Punching out your guts. They are, I know they are there in their place with bass and guitars. I can hear their hitting in the drums. Oh, youth, and ever since I hear the bands there play out loud.